chcete dát zadarmo munici hitlerovské mládeži v Berlíně, Vídni, Heidelbergu? Tohle tři banky! Velký průmysl, velkostavky a většina politických funkcí! Odpověď je jediná! Židu! Oni nás prodali. Zradili nás. Ten váš Čapek. Už leze všem na nervy. Pořád něco. Pořád musí lidi něčím strašit, pořád něčím vyhrožuje. Vždyť já mám pocit, že se snažím zastavit povodeň Cedníkem. Udělalo se to snad. A pan spisovatel si hraje se štěnětem, okupává zahrádku a opěvuje západy slunce. Dělá to pro peníze, to je přece zřejmé. A pravda je na straně intelektuálů schopných zaprodat vlastní zemi. Ale zlo se nezastaví, to nemá nikdy dost. Vám nevím, pane Havel, stálo to všechno za to.